Takže čau, já jsem Luky77 a já vás vítám u mého dalšího videa. A dneska to bude z čeho jiného než z World of Tanks. Tak jdeme na to. Můžete mi samozřejmě podpořit lajkem, no a mě nezbývá nic, než hrát. Takže jdeme na to. A jak vidíte, hraju ze Supermoc. Jak vidíte, mě nefunguje mikrák, takže budu muset psát. Já mu někde něco napíšu, ano? Takže. Mně nefunguje mikrák, takže já s ním nemůžu mluvit, jako mě, ale mě to prostě nefunguje, já zmáčkám Qčko, Ečko, prostě všechno. No, tak jdeme hnát. Já si to zkusím ještě přenastavit. Si to z mikrofonu, trošku si to dám navíc, do 52. A pop. Něco musím říkat prostě, aby to fungovalo. Tak. Matyáši. To prostě nefunguje, já jsem si totiž dole něco ukopl. Pokud tady u toho videa bude 10 lajků, tak bude další díl. Takže nezapomeňte dát like, můžete mě podpořit i odběrem. Prosím tě. Ty. Bum, virusy. Bum, rána končí. Teď jsem asi riskoval půlku. Hele, někdo Tak, to, co bylo, škoda. To ne, kanon, dobrý. Tohle vydržím, ty pásy. Tak tohle bylo hustý, naslepo jsem mu prostě dal, tak tohle bylo dobrý. Na. Já chci zase toho druhého super Pershinga, sakra. Není tady tu moc dobrá kvalita, já se vám za to omlouvám. Tak. Škoda, Matyáš už zemřel. A já neumím střílet. To co je? No tak, nějak se mi to nepovedlo. Tak jdeme ještě na jednu bitvičku. Já mu napíšu, aby šel zpátky. Jej, takhle. Pojď do garáže. No tak teď se zeptám Matyáše, co tam dá. Co
dám na YouTube video. Tak Matyáš teďka končí a já to taky končím. Já se s váma loučím a čus bus a budu se těšit u dalšího videa.